Ahoj, jelikož se nám množí hromada dotazů, co kam vzít, na co chytat, kdy, tak jsme se rozhodli, že vám představíme všechny ty druhy a v nějakým krátkém sledu vám pohovořím o každém tom druhu bojlísu, kdy je vhodný, na co, na vody je brát a něco málo o složení. Nut no Frenzy, kulička postavená na mlečných proteinech ptačích zobech, je tam hromada energie v tom navíc. Ta kulička má pomalejší náběh, ale je vysoce selektivní. Nestává se, že by se do toho zažrali malí kapři, nevíme proč do doteď. Příchuť Vlašský ořech, kterou nikdo nedělá, když si to dělal, když jsem byl malý kluk, to je top secret. Paradoxně, ať jsme si mysleli, že to je jenom podzimní příchuť, tak už se na to nachytalo i v prosinci. Takže určitě se toho nebojte, boříšek je super. Asi tím, že není úplně tak křiklavě ovocný a ta příchutě je jiná, tak to funguje podobně jako masová koule.